David Doubek alias Ventolí je hostem dalšího On Air. Ahoj, vítám tě tady. Ahoj. Co si cestou jsem poslouchal? Uh, dopravu. Dopravu? <laughs> no. Cinkali tramvaje nebo to už necinkají? Jo, hůčilo, já jsem měl otevřený walking protože uh, prostě nějak jsem potřeboval vyvětrat auto a přeježděl jsem ale jako jenom z Myslíkové ulice sem, tak to není moc dlouhá cesta, na no to abych si něco poslech. Ty samozřejmě si proslul elektronickou hudbou, ale jako hodně hostů tady si začínal s folkem. Jak to přesně bylo, ty začátky? To je už hodně dávno. Já jsem jako... <coughs> začínal tím, že mě prostě, jako, prostě oslovili uh, trumpské desky, jako, které měli rodiče doma, takže jsem se jako chtěl naučit hrát na kytaru. A to bylo to základní. Že? A když jsem se chtěl naučit hrát na kytaru, tak to nejdostupnější, co kolem mě bylo, Uh, byl ten folk, takže já jsem vlastně jako, protože to byli jako i moji spolužáci, to znali, a jako na střední škole nebo na základce a tak, takže a, a něco jsme měli doma. Takže jsem vlastně začínal takhle z toho, z toho, jako bezprostředního domácího prostředí, který byl folkový. A navíc mi tedy líbilo jako to brnkání, jak ty kytary jako zvonějí, to, to mi připadalo jako, že úžasný zvuk. Takže jsem vlastně, takže to jako začalo, než jsem teda zjistil, že existují ještě jiné věci. Který ty trampské desky to byly konkrétně, co jste měli doma, co těch tam hráli? I jako já si bezpečně pamatuju, Stracenka si zpívá, jako to jsem hodně jako poslouchal. No. Měl jsi i zpěvník, psal jsi s takový ten klasický? Jasně, no, několik jo. zpěvníků. Ty <laughs> jsi ale potom začal dělat elektroniku v 90. letech, původně na programu uh, Modplug Tracker, což si pamatuju, já jsem dělal trošku podobný Fast Tracker, to byla taková T6 na hudbu vlastně trošku. Je, je. Jak jsi k tomuhle dostal? No, já jsem se k tomu dostal takže já jsem vlastně měl uh, jako... Jsem hrál na elektrickou kytaru, hlavně na baskytaru, jako v kapel, která byla uh, jako striktně živá, prostě taková jako experimentálně prapodivná. A pak už mě to přestalo bavit. A vlastně, no bo nás to všechny přestalo bavit a vymýšleli jsme, co bychom teda jako dělali jiného. A uh, já jsem objevil, že prostě existují tyhle ty programy, uh, tak jsem vlastně se neznal s nikým jako jiným moc, jako kdo by to jako dělal, když to bylo úplně jako, běžný v to, ale prostě já jsem byl v, jako jiném prostředí. Uh, ale nějak jsem to jako objevil a tak jsem si to různě začal stahovat a zkoumat, a, takže takhle jako Víceméně ze zvědavosti to začalo. No. V tom se hodně technařilo, taky se dělal techno tehdy v tom, nebo co jsi tom dělal za hudbu? Já jsem dělal úplný jako to, co mě zrovna prostě vylezlo spod prstů, jako, tak možná, možná jako to bylo takový prototechno, ale uh, vzhledem k tomu, že jsem jako nebyl napojený na žádnou jako DJskou scénu nebo na nějakou, já vlastně věděl jsem úplný kulový jako o tom, uh, co je aktuální a tak. Takže jsem prostě si jako jen tak s tím hrál. No. Jak šel potom dal tvůj vývoj s tím vybavením? Uh, první DAVčko, na které si přestoupil, bylo co? No, já jsem jako uh, to takhle zkoumal ty trekry a různé jako vojetra, prostě něco a cakewalk jako starý, ale vlastně první program, který jsem si koupil, tak to byl takový jako italský program, který pořád ještě existuje, jmenoval se Entrek. Entrek, ano, jasně, jasně, znám. Já jsem vlastně poprvé tě zaregistroval někdy v roce 2008-2009 s kapelou Kazety, mm -hmm. ještě s Johanou Švarcovou a a Švarcem a Johanou, dneska Ožvold, teda vlastně. Mm -hmm. Vy jste vydali jednu jedinou desku, která byla podobně úplně skvělá. Uh, škoda, že se na nikdy nenavázalo. Jak vlastně tehdy kazety vznikly? Vy jste s, s Johanou hráli v kapele Andu, ještě pokud si. Jo, si jo, hrát. kazety vznikly prostě tak, že. Uh, to byl takový jako nějaký jako skvělý, hrozně takový jako plodný období, kdy uh, jsem prostě pořád něco se snažil vymyslet, takovýho jako. Takže jsme, jsem byl jako v divadle hodně aktivní v té době a to divadlo nejhodnější medvíci, to divadlo, které pořád ještě existuje a hraje, tak to divadlo se kamarádilo s divadlem Dno, což byla taková hradecký jako fenomén, ve kterém právě hrála jako Johana Švarcová, její sagra Bára, která jako z kapely dva, a bylo to takový jako prostě, a vlastně přes to dno jsem se vlastně seznámil i jako s, protože to mělo festival nějaký svůj, tam jako v domě, ve kterém jsem bydlel v tom Hradci. A tam zrovna přijelo jako divadlo Beruška, což byl vlastně Petr Marek s Prokopem Holoubkem, který jsem tam vlastně viděl poprvé v životě. A takže vlastně to bylo takový jako prostředí, kde jsme se tak nějak jako všichni jako potkávali. A já jsem zároveň v tom divadle jsem měl nějakou kapelu, která se jako byla taková jako populární, měla se Pekelní satanie, bylo to takový prostě, <laughs> uh, to bylo podle Simpsonu, jakože, a to byla to prostě taková jako, uh, že jsme se snažili napodobovat jakože rock and roll, a, ale byla to hrozná sranda, a bylo to dobrý. Tak tam jsem se jako učil hrát na bicí a uh, uh. Nějak jsme se takhle, jak jsme se takhle jako bavili, tak ještě s tím mým kamarádem Honzou Turnerem, se kterým jsme měli ty kapely předtím, tak jsme se snažili vymyslet něco nového a nějak se ta Johana do toho přimotala, protože já nás viděla někde hrát, líbilo se jí to, tak jsme se jako bavili a nějak to jako, nějak vzniklo to Andu a prostě andů jako pak jako už jsme se nějak jako pak uh, nepohodli ohledně nějakých jako, termínů a preferencí a tak, takže to se jako rozpadlo a Zůstal, zůstali jsme já s Johanou a tak vznikly vlastně kazety, protože jsme ještě přizvali do toho Jirku Havlíčka, který, za kterým Johana začala chodit v té době, a, což je vlastně výtvarník. A s ním, ale on byl tak jako velký hudební fanoušek, a tak jsme prostě vytvořili takový jako audiovizuální vesmír těch kazet společně. No, ale vlastně ještě zároveň ještě předtím, než vznikly kazety, tak vzniknul Ventolin, jako třeba o měsíc. <laughs> jo. <laughs> jo. <laughs> Ještě když zůstanou u těch kazet chviličku. Vy jste tehdy uh, tu desku uh, natočili, nebo vy jste ji, myslím, že nějak míchali, mástrovali částečně v Berlíně. Hmm. Vím, že se tam podíleli na tom lidi, uh, například od uh, Atari Teenage Riot, J. Rope, že jo, z Berlína. Mm -hmm. uh, čím vás vlastně ta berlínská scéna tedy tak fascinovala? Ona to dost rezonovalo tady uh, v, tě, v těch Já myslím, že, jako Byla to určitě móda velká, ale zároveň tam bylo důležité to, že. Uh, On ten j produkoval desku dvou, vlastně o rok před tím, tuším, nejsem si úplně jistý, jestli to byl rok nebo dva, ale to je jedno. A tu děl, tu, ta, ta se vlastně natáčela u Johanninýho táty, jako na chalupě, prostě v Lužických horách, na Ještědu, z druhé strany. A... a tak s, A jemu se tam prostě hrozně líbilo a chtěl tam ještě něco jako dělat a Potkali jsme se nějak na Silvestru a tam jsme si povídali, protože jim se prostě líbilo to, to místo a skamarádili se. Takže, takže jsme si povídali, my jsme říkali, že jako máme kapelu, chceme udělat desku a nějak jako se to tak. Jsme si řekli, no, ten, ten, to by bylo super, kdyby nám to někdo produkoval, kdo tomu trochu rozumí jako a jako kompetentní. A vlastně tak jsme se, takže jsme se jako domluvili s ním. Ta deska byla jediná a bylo tam fakt několik hitů, depilace, což mimochodem jsem dělal kdysi remix tehdy na, na tu skladbu, na to už je taky strašně dávno. A neuvažujete o... Neuvažovali jste někdy o tom, že byste to dali dohromady? Aspoň třeba jednorázově nebo novou desku? Jako... Uh, vždycky jako vy, se objeví pár vtipů, ale prostě problém je jako s časem. Prostě. Že uh, jako... Na to, abychom dělali něco nového, tak bychom se prostě potřebovali na to nějak tak jako sejít a... A ty kasety tenkrát jako byly fajn, že to, ono to tak jako vzniklo z takového prostě výbuchu, jako musíme rychle něco udělat, jako tam to se nám rozpadlo, něco jako s patlíkem, kašlem na to, rychle to nějak uděláme. A měl to takový jako drive a potom to začalo trochu jako to uh, tohle se asi vytrácet jako v nějakých ambicích nebo dohodách, jako jak kdo co bude chtít. A myslím, že to myslím, to, myslím, že třeba teď už by jako nebyl problém, ale spíš si myslím, že problém je v čase. No. Zmínil se ale, že Ventolín, projekt Ventolín se narodil asi měsíc před kazetama. Jak se tohle to semlelo? Teda vím, jako, že to název, ten název, jak, že to nějak vzniklo. No, měsíc? zase, zase jako to byla důležitá ta kapela Andu, která <laughs> měla někde hrát a nejela tam, protože prostě došlo uh, k nějaký kolizi jako s termínama ale nás tenkrát nikdo neznal a my jsme byli rádi, že nás někdo někam vzal, tak mi bylo jako hloupý ten termín zrušit na tom festivalu, kde nás jsme si domluvili to hraní, takže uh, jsem řekl, hele, jako tady pořádal teda právě jako bára se jako je Hanina. Říkal, hele, tak já něco vymyslím sám, jako prostě to je blbý, to já něco prostě udělám. A já, už jsem, já jsem měl jako předtím Uh, pár let jako jsem si říkal, co bych jako zkusil něco udělat sám, to by mě, jako, mě by to asi jako bavilo, ale koho by to zajímalo, to bylo zákon, A, uh, takže jsem, a teď jsem si říkal, no tak, tak mě to zkusím. A prostě vlastně jsem uh, rychle vy, vyprsknul takových jako pár motivů, ale ten přístup, kterým jsem to dělal, a jako jak technický, tak i jako nějaký ideový, tak byl nový v tom, že jsem se prostě říkal, že, já jsem, že prostě nebudu řešit žádný, jako jestli to má nějakou hudební hodnotu nebo nějaký jako prostě ta kvalita, tak tyhle ty, jako samozřejmě, že to je jako důležitý, ale ale spíš jako, že jsem otevřel se úplně nějaký spontanitě, jako což jsem předtím třeba tak úplně neuměl. A tady se mi to nějak povedlo a říkal jsem si, že to je zajímavý a pak, když jsem to uh, tam jako zahrál, tak to byla taková, to bylo jako blast. <laughs> prostě, že jako překvapení pro mě i pro ty, co tam zrovna jako u toho byli, že jsem si říkal, to je super, to bych mohl jako proskoumat ten terén. Je tou spontanitou, mě vždycky vlastně ta tvoje tvorba, ty koncerty trochu připomínaly třeba Dana Díkna, kterého jsem viděl jednou nebo dvakrát a vždycky vlastně má ten gír bez počítače, má to pod s stojí zádama k lidem, který se na něj lepí, je to takový jako happening vlastně trošičku, ty sice seš na pódiu, ale vlastně něco mi tam vždycky přišlo tyčního možná jenom mě. Kdo vlastně byla tvoje inspirace tady v tomhle? No, jako k tomu Danu Díkonovi, to jako tenkrát prostě kolem toho roku 2010 mě k tomu jako hodně lidi přerovnávali a mně se ten Dan taky líbil, jako jo, takže prostě určitě se mi hrozně líbil ten jeho přístup k tomu, k tomu show a k tomu všemu. Ale myslím si, že jako toho Ventolina ovlivnilo nebo ovlivňovalo jako kde co všechno možného a taky jako se to postupně vyvíjelo. Takže to tenkrát to byly možná tyhle ty jako třeba prostě takový ty jako spíš performativní nebo zvláštní věci jako právě ten ten Dan Deacon nebo Ariel Pink nebo prostě tak, tak. a vlastně postupem času jsem se jako začal objevovat uh, ty staré věci teprve že já jsem jako začal s tím že prostě to byla nějaká taková jako uh, věc na živo elektronika nějak že to jako to se to se mi líbí ale pak jsem začal prostě objevovat, pak, pak jsem, pak jsem udělal jsem nějaký ty své tracky, pak jsme někde hráli uh, s Middle lidma, jsem měl turné, kde, kde přijeli jako z Polska Kamp, kapela camp. A tím se to strašně líbilo a říkali, to je super, hlavně super, jsou tam takové ty acidový jako linky. A já jsem říkal, acidový linky, jako, co to je? <laughs> a, uh, tak jsem to, to začal <laughs> jako zkoumat. <skupovat. laughs> A zjistil jsem, že je to fakt super, ale že já jsem to vlastně pořádně neznal. No. Dneska, když jsem jel sem na, na rozhovor, já si často pouštím hudbu těch svých hostů, jak jsem naladil, a vlastně. Přišlo mi, že některé ty starší věci, třeba z první desky Totem, že mi to místy až připomínalo třeba Frankieho na klse, nebo Marshall, Marshall, nebo tady tyhle ty vlastně houseový Chicago House. Ten to jsem v strašně poslouchal. Takže to, je jako tam správně. Chicago House a Detroit, tyhle ty věci, jako ten zvuk a tak, to se mi pořád se mi to strašně líbí. a ta první deska tím byla jako ovlivněná asi nejvíc. No. To byla ta deska Totem 2012, potom 2017 byla deska Vitajte. Kde byl velký hit Disco Science? Samozřejmě, mm. to bylo opravdu žacha. Na Spotify to má půl milionu přehrání, což je vlastně hodně, jako na nějakou alternativu v Česku. Překvapilo tě to asi, ano? Překvapilo mě to hodně, protože jsem nevěděl, jako nemů, tak to si člověk neumí představit dopředu, jako jestli to bude úspěšný, jak se to bude líbit a tak. Jako Disco Science vlastně vzniklo. Já mám rád disco, jako to určitě. A, jako zkoumal jsem to v té době trochu ten žánr, ale vlastně ten, ten jako nápad vznikl od toho textového jako prostě disco science pro všechny mládenc, protože jsem si říkal, tak co, to, jako, tak já jsem teda dělám tu vědu, teď jako dělám tohle snou, tak jako disco věda, disco science a co se tam to rýmuje, prostě napadlo mě tahle blbost, která mě připadala, že je srandovní, ale pak jsem to jako uh, nějak říkal Prokopovi, který říkal, hele, jako ta, já už jsem měl v té době, když jsem říkal když Disco Science, tak jsem měl třeba, já nevím, jako přes půlku té desky hotový. A on říkal, no jako dobrý, dobrý, ale potřebovali jsme nějaký hit. Já jsem říkal, no tak třeba mám jeden takový nápad. <laughs> a, uh, a, a vlastně Uh, jemu se to líbilo, jako, že to je srandovní jako teda popivek, ale připadlo mu to, že to je jako moc jenom sranda. Tak já jsem, že t, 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 pak, pak jako jsem to se to snažil nějak vyprodukovat celý. A tak tu hudební stránku jsem jako udělal, to mě bavila, ale uh, ten text byl pořád moc jenom takový jako srandovní. A, uh, takže jsem se snažil tam jako do toho dostat nějaké věci, které mě v té době připadaly jako tak jako aktuálně, jak se ta společnost tak jako pořád rozděluje, ale že ta hudba má jako šanci jako ty lidi trochu spojovat, tak, tak, jsem se to snažil jako v tom textu nějak tam vystihnout a ukázalo se, že to prostě jako určitě ve spojení s tím videoklipem, teda, který vymyslel Petr Marek, kde to jako úplně perfektně jako zarezonovalo, tak se to se ukázalo, že to lidem prostě nějak jako strašně mluví z duše, nebo že to prostě fakt jako hrozně oslovuje. Ten má dokonce 2 miliony views a říkal mi snad právě Petr Marek, že na základě toho klipu tě snad někde u, moře na pláži oslovil nějaký kluk s, s aby se mu podepsal. Jo, něco takového. jo to jako, ono to jako má rozhodně jako diváky nejenom v Čechách. To je, to je věc, která nějak jako funguje jako určitě v širším měřítku. Uh, a, uh, jo, stalo se mi, že jako v Chorvatsku za mnou přišli nějaký dětská ptá, ptali se, jestli jsem jako ten z toho. <laughs> toho no. Ale jako hrál jsem uh, vlastně teď v pátek nebo v sobotu, jsem hrál v Bratislavě a bylo to někdy odpoledne Já jsem byl jako rozmrzlý z toho, že, to, že hraju tak brzo a přišli tam za nějaký tři kluci a říkali, že přijeli až z Amsterdamu se podívat. jako. <laughs> Na to jsem si říkal, aha, dobře, tak jestli se vám stálo to, to jako co se na to podívat, tak, tak já se nebudu prostě čilovat, že to je prostě od sedmi. A, a, a takže jako lidi to nějak tak jako prostě oslovuje různě, prostě nějaký si to nachází jako fanoušky asi jinde než tady. Já bych ještě zůstal chvilku u toho, toho géru nebo Gíru. Ty jsi uh, taky známý tím, že vlastně nepoužíváš na koncetech počítač, že, že máš všechno tam jako propojené. No, na, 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 to hudbu ne. No. Na hudbu ne. A máš to vlastně i jako při skládání, komponování, nepoužíváš DAV, jak to zálohuješ třeba? To já, naznuješ? ne, já, já, určitě jako, uh, při skládání a produkci jako normální počítač používám. Ale třeba základy těch věcí vzniknou na tom na tými živý sestavě. A vlastně jako vytajte, celý vzniklo tak, že jsem to dělal jako věci, které se dají hrát a pak jsem z toho teprve jako doprodukoval v počítači ty, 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 ty tracky. Uh, teď uh, ta nová deska ta je víc jako já bych to řekl, jako rozmanitá v tom, jakým, jakýma způsobama to vznikalo. Něco vznikalo takhle, něco vznikalo uh, jako víc, víc v počítači. Uh, a, takže jako Skládání na tom je fajn, jako z toho hlediska, že to je prostě rychlý. Na tom člověk prostě rychle udělá nějakou ideu, ale pak, když se ta idea má nějakým způsobem trošku jako rozvíjet a nějak jako udělat nějaký variace a tak, tak už je to komplikovaný, protože se na tom prostě špatně edituje, špatně se na tom maže a mění drobnosti a tak. Ale je to skvělé na to se prostě do toho ponořit a prostě udělat nějaký, nějaký, nějaký loop, nějakou smyčku nějaký, nebo nějaký takový základ, který je jako fajn. A je to dobrý je to, to udělat rychle. Prostě jako to, to, je prostě takové, jako když má člověk čtyři stopa, prostě to zapne, něco nahraje a, a, zase nahraje něco dalšího a rychle z toho třeba něco vznikne, nebo taky ne. Ale je to, jako v tom počítači je to v tomhle trošku jako těžší, se mi zdá. No. On ten hardware má asi možná tu výhodu taky, že není tak jako labilní napadání jako ty počítače, že jo? Vlastně. No naživo určitě, jako, určitě to vydrží jako vhodně víc, teda co do jako, no, zneužití nebo jako drsných podmínek. A mně se samozřejmě stalo, že nějaké věci jakoby, se lhal, občas selžou nebo tak, protože jsem hrál hodně a v, v hodně jako nevlídných podmínkách pro, ten, pro ty věci, jo. ale uh, prostě a navíc jako, i, ty, i, ty, i, ty, softwary, i, ty, i ty počítače se jako vyvinuli, už, že to asi už takový problém není jako dřív, ale dřív to bylo prostě klasické jako laptopové vystoupení. Uh, laptopový umělec prostě má svou pauzu <laughs> přestávkou prostě, že to prostě spadne, potřeba to nahodit znovu. Jabko zasne. <laughs> Jabko zasne, a tak, ale tak s tímhle já jsem jako až na třeba dva případy za celou tu jako Moji, za celou dobu, co hraju, tak se mi prostě tohle nestalo. Ty jsi taky zmínil trošku ten humor. Chtěl jsem se zeptat, jestli ty věci vlastně takhle vtipně jsou promýšlené od začátku, anebo vlastně to z tebe takhle vtipný leze, protože často to vtipný je? No, já mám jako humor rád, ale na druhou stranu, humor v hudbě je hrozně ošemetná věc. Takže. Já mám rád, když se prostě v tom objevují jako vtipné věci, nebo prostě to, ale nemám rád, když jako parodie, nebo třeba takovéhle věci. Jo. Takže uh, třeba v té textové rovině mám rád, když, když se prostě podaří něco, co je prostě trochu nepochopitelné, zároveň to lidi jako rozesmívá. Tak to je, a to je věc, která člověka může jenom napadnout, to se nedá vymyslet. A to mě prostě občas něco takového napadne, nebo něco najdu spíš, jako že prostě najdu někde nějaký nápis, nebo najdu nějaký starou, starou památku svoji, kterou Uh, oklepám a zjistím, že to je jako dobrý. Ano, mě prostě, prostě to od jako přiletí, ale ty, uh, ale, tak, ale, třeba Disco Science je jako tohle plus jako spousta práce na tom jako do, dodělat to. A, a, to se týká vlastně všech mých textů, no, že, že jako takový ty jako texty třeba veverky, který funguje jako super, tak to mě prostě tak napadlo, jako, ale to na tom žádný přemýšlení není. Jo. Ale prostě teď na té nové desce je tam té práce jako, hodně. No. Ty právě dnes, 1. září, tedy v den, kdy tenhle pořad sdílíme, vydáváš desku, dneska se vyčasilo, je to tvoje třetí album. Mm -hmm. V čem je jiné než to druhé a první? Je jiný asi jako v tom, že Uh, bych to měl nějak charakterizovat, tak jednak je jako pestřejší co do nějakých, řekněme, beatů nebo žánrů nebo jako druhů těch, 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 těch věcí. Jsou tam prostě, uh, jsou tam taky jako třeba i další skladby, než, než bylo jako zvykem u mě. Uh, je tam podstatně víc, je to vlastně jako, jsou tam dvě teda jako anglicky většina, ten zbytek je jako česky a toho, toho písničkového nebo textového je tam asi ještě, ještě jako víc, než Navitajte, takže je to víc takový písničkový. Uh, a jsou tam oproti těm předcházejícím, jako třeba Navitajte byly kytary, ale tady jich je jako o dost víc, takže to jako jsou tam dvě, dva treky, kde, kde je těch tady hodně. Uh, a uh, No. Vlastně je to tak jako, asi, asi, se to liší trochu jako zvukem, to, to, kdo si to jako poslechne, tak, tak to uslyší, tak ten zvuk je takový, jako, že řekl bych, pestřejší a i ty, ty, i ty, druhy těch věcí, co tam jsou, tak jsou tam prostě jak, takové takový ventrolinovský podivnosti, tak je takový jako vlastně, uh, písničkovější formy. Zmínil si texty. Já, pokud vím, tak už kolem té desky Vytajte si říkal, že vlastně si cítil, že ty texty jsou nutné, protože na té první desce jich nebylo tolik, ale že se do toho vyloženě nutil, že to, že to byla těžká práce. Jde ti to už s nás teď? Uh, jako texty jsou pro mě pořád těžká práce, protože, na, protože prostě uh, mě většinou napadne něco jako zajímavého rychle. Ale jako rozvíst to do třeba nějakých tří slok nebo do nějaký struktury, která ty, tak uh, bude souviset s svou hudbou, tak je prostě pro mě jako pracný a vám si na tom asi jako hodně záležet, nebo prostě hodně toho vyhodím. Já jsem třeba, jedna ta písnička, která tam je, která se jmenuje Kapesník, tak uh, ten text jako se vyvíjel třeba na 20 stránkách, jako postupně vyhazování. Producentem té desky je Prokop Holoubek. Potřebuješ ty jako producent vlastně producenta? Uh, no ono to je takové jako, jako... Uh, vlastně parťák, že jako když je producent, který produkuje desku kapele, tak má trošku asi jinou roli, než v tomhle případě. Tady já, když jsem sám, tak já prostě potřebuji někoho, s kým to můžu prostě probírat a jako říkat si, hele, jako není to úplná blbost, co jsem tady vymyslel. A jako takže jako zvuk a prostě různé ideje. ideje jsme spolu jako dost hodně konzultovali, takže spíš bych to řekl jako, jako partner v tom, v tom vymýšlení, no. Pří to skládání pro tebe by bylo tentokrát náročné i v tom, že vlastně kvůli pandemii se neměl úplně chuť do psaní veselých písniček. Uh, ale oni tam jsou veselé písničky, jo, ale spíš, spíš, uh, uh, já nevím, to je, to je, to je jako takový těžký téma, ale spíš jako, jsem, některý fáze těch lockdownů a tak byly takový dost skličující, to je jako fakt. A zároveň jsem nějak jako mi to dlouho trvalo, ty věci třeba a tak a... nevím, ne, jako ne, neřekl bych že, bych, že kvůli pandemii jako se mi nechtěl do, do psaní veselých písniček, ale spíš kvůli všemu možnému mi tam vycházely různé jako třeba malinkoličtější věci a tak. Nicméně rozdělený prý i v tom, že vlastně tuhle tu desku nebo písničky z té desky netestovalo publikum, ale tvoje děti, protože publikum nebylo. No. Je, to, je i tím ta deska jiná? Ale, ale v tomhle směru je to třeba jako příbuzný k tomu, Vitajte, protože Vitajte taky vlastně netestoval publikum, ale jako počtu jsme ho hodně, jako je ale oni mezi tím docela vyrostli, takže ty jsou jako starší a uh, kritičtější. Je to náročnější, teda se jim zalíbí teďka? Je to třeba i úplně nemožný, podle mě, jako v některých věcech, že jo? to je prostě normálně generační záležitost. Ale, uh, ale řekl bych, že jako uh, zase, zase jak, jak jsou dospělejší, tak mají mají jako. Zajímavější, nebo prostě takový, ne, nechci říct zajímavější, vždycky je to zajímavý, ale uh, takový jako dospělejší prostě názory nebo projevy nebo komentáře k tomu. Uh, takže to. Uh, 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 takže v tomhle směru tocí, ten rozdíl moc velký není, ale, ale, ale jako teď, teď, tentokrát jsem to jako um, jim tak různě pouštěl a, a oni říkali, to, to to ještě nemáš. <laughs> písnička Mech, která byla jako první single, vlastně je taková trošku písnička k táboráku. Mm -hmm. Neopsal ty si malinko oblouk a nevrátil se z tomu folku? Uh, jako v těm, že jsem, se, že jsem se hodně procházel v lese, tak rozhodně, <laughs> jako, ale uh, zbytek té desky jako takový asi úplně není. Jo. A uh, jako ta písnička je vlastně veselá zrovna, myslím, taková jemně melancholická, ale myslím jako veselá a je to spíš takový uh, takový jako projev v děku přírodě, nebo prostě <tějí> <rád. tějí> no, Tak v tomhle směru to má určitě s tím folkem, no, s trampingem, jako společný, společný jazyk. Ono o tom, že začínali s trampingem, tady říká opravdu dr drtivá většina hostů, není vlastně tím pádem ten folk proto tak propsaný vlastně do té český pop music, že vlastně jsme na tom všichni, celá naše generace, vyrostla na, na, muzicírování na periodických táborech? Asi jo, jako, tak jako v, něj, v jiných zemích prostě všichni nějakým způsobem uh, si projdou těma kostelama. A my si prostě, prostě, prostě jsme si tady prošli těma táborákama, no. Uh, ono taky to disco, které zmiňuješ, Disco Science, taky slaví obrovský comeback už posledních pár let, New Disco, a dělají to lidi jako Roshin Murphy a Kylie a spousta dalších mezi tím, i když vlastně to tvoje disco je spíš možná moroderovské disco, než asi BGs. Nicméně, čím si myslíš, že to disco vlastně začalo zase takhle rezonovat? No, já to to nevím, proč jako začalo rezonovat to jako obecně. Já jako za sebe můžu říct, že prostě je to žánr, který uh, umí spojovat jako úplně hrozně podivné nápady, jako úplně podivné světy s něčím takovým jako nablejskaným a veselým a prostě jako ty rytmy jsou jako jednoduchý, ale vlastně něčím jako takový základní, že to prostě jako a člověk se prostě začne A ta věc prostě jsou tam. Je to taky já, no, jako rudimentární, no, prostě jako základní, elementární asi jako věci, ale je to super, protože se v tom prostě jako potkávají jak takový třeba jako filmový nějaký nálady s různýma prostě funkovejma jako rytmama a s různýma, ale právě se do toho vejde docela dost, no je takový prostě jako inkluzivní vlastně, jakože, že, možná původní disko, nebo Bůh ví, co to je původní disko, třeba bylo takový jako nějaký jako specificky nablejskaný nebo nějaký, nějaký charakter tenkrát v těch 70 letech, ale od té doby se mi zdá, že se to jako dost tak jako rozšířilo a využívají to jako prostředek hodně rozmanitý jako tvůrci, od prostě lidí, kteří mají rádi totální podivno až po prostě nablejskaný popový jako produkce. Takže je to takový jako univerzální jazyk, který mi se zdá, že je takový prostě jako že to tak jako zve lidí a zároveň to umožňuje se tak jako třeba jako i existenciálně vypořádat s různýma věcmi a tak. No. Já jsem možná, jsem to už v tomhle pořadu i říkal, četl, když se takový názor, že vlastně disco a punk mají spoustu paralel, protože v 70. letech to byly na různých uh, řezích Atlantiku různé skupiny, které se vymazovaly proti establishmentu. Mm. V New Yorku to byly vlastně jako černá gay komunita, v Anglii to byl vlastně nezaměstnaní kluci v docích a bouřili se proti tomu establishmentu a vznikl disco a punk. Vlastně dva totálně antagonistické hudebně žánry, které říkali v podstatě to, že jsme tady a nemůžete nás ignorovat. Jo, ale tak jsou lidi, kteří prostě právě jako to disco a punk jako spojili a velmi úspěšně a jako je to, je to super. Jako, že jo, prostě od což mi nahráváš, LCD Sound System, samozřejmě James Murphy, Disco Punk, kterého taky vlastně mi vždycky tvoje, hudba, tvoje tvorba trošičku připomínala. Je to zase jenom moje zdání, nebo i tam se třeba inspiruješ? Jako, já to mám strašně rád, LCD Sound System, jako rozhodně, a jako z řady různých důvodů. Uh, jako z podobných důvodů, jako mám rád třeba uh, Sleaford Mods, jako že prostě jednak je to jako generační spřízněnost nějaká. Uh, jednak je to, je, je tam uh, to, že se mi zdá, že to je prostě tak jako třeba teda ty LCD systém, ale vlastně i ty to mají jako v tom společný, to, že to je prostě jako takový úsporný, ale hrozně úče, účinný jako u, u hudebně. A uh, jako mám to prostě jako rozhodně LCD sound systém, mám jako hodně rád a hodně to poslouchám a rozhodně to tam ten vliv musí být. No. Ten James Murphy taky několikrát se uh, jsem odčetl v rozhovorech uh, vlastně hrdě prohlašovat, že celou tu kariéru dokázali bez počítačů, že to vlastně celý mají analog, hrají na nástroje, že vlastně není tam to DAVčko tikající na klik, což je vlastně taky ten tvůj případ. V čem si myslíš, že to je vlastně lepší, že, to, že se to projeví v té hudbě, když to člověk nemá v tom počítači? Jako jedna věc na tom je taková, že to je opravdu kapelová zkušenost. Když člověk prostě jako se sejde ve zkušebně a lidi začnou prostě jako jamovat společně, nebo jestli si prostě člověk veme nějaký ty krabice a začne s nimi něco dělat, tak ten uh, má to jednu podobnou, jako je, je tam podobný zážitek to, že se v tom člověk jako ztratí na chvíli. A může v tom prostě jako bejt a vlastně když, a díky tomu přijít na to, že to jako je dobrý, že to baví, že to funguje. A, takže vlastně je v tom nějaká takováhle uh, pro mě možnost se v té hudbě prostě ztratit nějak, nebo se, v tom, se, se, do toho ponořit, nějak se v tom prostě jako odstnout. Což u toho jako počítače je trošku prostě pořád to takový úřadování celý. No. Že to, jako asi to taky jde, jako některý lidi nepochybně prostě k tomu sednou a taky se do toho nějak takhle jako dokážou vpravit. Ale tohle to má tu, tu prostě, že to se dá dělat s zavřenými očima. Jo. Prostě je to jako, no, ty počítače jsou přeci jenom pořád jako IBM, prostě business machine. Ono vlastně trošku tomu jde i vývoj teďka napřed, že začaly vznikat takový ty standalone vlastně, jako má že ten Akai MPC mm -hmm. One a Machine Plus a tak podobně, že vlastně máš ten přístroj, kde se objedeš mm -hmm. bez toho, máš tam DAVčko vevnitř, nemusíš Myslím. mít počítač. Tohle tě naláká, chtěl bys jít tímhle směrem třeba? mě to pořád zajímá, to pořád zkoumám, ale jako třeba tento MPCčko jsem si koupil, a vrátil jsem ho, protože ten software byl jako nedodělaný v té v době a byl v, ho, v horším stavu než moje MPC-1000, jako mnohem starší, jako, takže prostě tam uh, to bych jako zacházel do jako, technických jako, detailů a bylo tam hodně věcí, které pro mě to bylo jako nepoužitelné uh, naživo. Plus, teda tam je jedna jako, jako strašný nápad a to je jako touchscreen. To je prostě hrozná blbost. Jako, živého vystupování, jednak kvůli, zejména kvůli potu. Tam prostě. se nepočítá s tím, že u toho člověk prostě jako hudebník opravdu se projevuje, jako hudebník a prostě z ně to, a to je prostě strašný. Takže je tam co vyladěvat ještě asi. Nicméně je to vlastně směr, kterým jde asi spousta lidí. Vy jsem battle, Luke mám computer blogger, kterého určitě taky dobře znáš, který vlastně dělá tyhle ty věci a vůbec je o to zájem. A myslíš si, že tohle je to, kam kudy ta elektronická hudba třeba půjde? O, oproštění se od těch počítačů? Já nevím. Já jako myslím si, že v oproštění od počítačů jako úplný nebude, protože ty počítače se přesouvají do různých těchhle z těch jako, uh, tak jako v domácnosti taky se, přesouvají do těch do a tak, že no. jo. Uh, takže to já, ne, já to neumím odhadnout. Já jenom vím, že jako uživatelsky uh, počítač je fajn, když člověk like, potřebuje něco sestříhat, ale jako ve chvíli, nebo prostě nahrávat, jako opravdu, tak to je dobrý, je to přehledný, rychle se v tom orientuje. Tři, ale, jako když, ale na druhou stranu, když zkouší kapela, tak prostě nejlepší je, když může udělat nějaký ťuk a na ne nic nekoukat. Prostě jako mít nějaký nahrávadlo a na to si prostě nahrát, to, jako to, co se zrovna děje a pak si to třeba vysypat do počítače a editovat. A s těma, s těma přístrojima, jako na tu vyloženě produkci, tak se mi zdá, že to je prostě podobný, že to, je tam ta nějaká bezprostřednost, k, pro toho, kdo se to teda naučí trochu používat, ale je tam nějaká bezprostřednost, která se která je jako super jako hodnota a prostě je dobrý, že potom někdo jde a že to je možné. no. Ty jsi studoval kulturní antropologii a dneska seš sám vysokoškolský pedagog. Co vlastně učíš? Kulturní antropologii. Uh, no a různý zpřízněný věci. Já, já učím na pedagogické fakultě na katedře psychologie, takže tam mám uh, jako různý psychologicky zaměřený věci s tím spojený, jako psychologickou antropologii, kulturní modely, což je takový prostě podobor. O, o, ideích, o myšlenkách. A, uh, no. Když tvoji studenti očekávají příchod poprvé profesora, má přijít magister David Doubek, PhD, vědějí, že přijde, uh, přijde Ventolin? Nebo některý, já myslím, některý jo. Uh, některý, no možná všichni, já nevím. To nevím. teď je prostě, ono se to taky jako vyvíjí, každý rok je to, to, to trošku jiný. Dřív to bylo takový, že se to dozvídali tam, pak od toho Disco Science zhruba tak, jako jak se to víc takhle rozkřiklo, zejména té AZ quiz který byl jako strašný prostě... Hype. Hype. Má <laughs> tak to, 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 jako hodně lidí jako ví, že to jsem já. ale... ale jaký mají jako očekávání, jenom, tak to nevím. A teď prostě bohužel byly ty karantény, takže já mám vždycky prováky a teď ty prováci, co byly, tak ty jsem viděl jenom jako konky, takže jako ne, nevím, jak je to teď, co teprve prostě uvidí. No. Poznáváš někdy v publiku na koncertech svoje studenty? Občas jo. jo? Občas jako někdo přijde. No. A pomáhá ti to třeba v kontaktu s těma studentama tím, že vědí, že jsi současně hudebník a pouštíš Disco Science? Já myslím, že to, že to je fajn do té doby, dokud jako ta učitelská role moje je v pořádku. Jako pokud prostě je učím a dávám jim včas, co potřebují a včas je oznámku, tak je to fajn. Ve chvíli, kdy jako to začne prostě zkomírat kvůli tomu, že jsem někdy na turné, tak myslím, že už se to nebaví. <laughs> Ty jsi taky zmínil ten AZ quiz, kde jsi se potkal s Jamesem Koulem. Uh, jak se tohle semlelo? To vymyslel Petr Šprincel, který to jako celý režíroval. Já jsem prostě přijel na, do Brna jako na, na tramvaj a tam jsme se potkali. A když jste se potkali s tím koulem, nedomluvili jste nějaký hraní, ne ne nebude z toho nějaká spolupráce? Nedomluvili jsme nic? Ne, tak nevím, asi ne. <rvé> Bude, já nevím, to nedokážu jako, ale jako na ničem jsme se nedomluvali už jako po, po tom společně. Já, já ti moc děkuju, že jsi přišel na rozhovor, měj se hezky, ahoj. Mm, ahoj. Jestli se vám pořád on air líbí, dejte like a odebírejte YouTube kanál Kytary.cz